Vážení a milí návštěvníci jižních Čech, pokud se právě díváte, vyslechněte si prosím moje pozvání do jižních Čech. Vydržte u té televize ještě chviličku, protože vám ukážeme místa, která ti, co pravidelně do jižních Čech jezdí, určitě znají a určitě se i kvůli nim k nám vracejí. A vy, kteří jste ještě jižní Čechy nenavštívili, prosím, podívejte se, možná za chviličku najdete cíl svého putování a pravděpodobně i celoživotní lásku. Ta krajina je utvářena Novohradskými horami, který samozřejmě je to taková krajina, kde se do určité míry zastavil život, hlavně teda v druhé polovině 20. století. A cestovní ruch se tam začal rozvíjet de facto až po 89. roce. A to je velké plus pro návštěvníky. Pokud se těšíte na klidnou dovolenou v přírodě bez davů, pak je Novohradsko-Doudlebsko ta správná volba. Ta oblast, kromě těch Novohradských hor a řeky Malše, tak vlastně má dost kulturních památek, ať už je to Borovanský klášter nebo památník Jana Žižky z Trocnova, Nové Hrady vlastně, kde je velká koncentrace, Státní hrad, Nové Hrady, Bukovisk, hrobka Bukvojů. Zajímavou technickou památkou je Buškův hamr nedaleko Trhových Svinů, který je i dnes plně funkční. Je to jeden ze tří zachovalých hamrů v České republice. Původně, jak to bylo od toho 19. století, tak v tom je hamr unikátní a také tím, že vlastně do dneška je zařízení v provozu, že je funkční, takže návštěvníci mohou vidět alespoň na ukázku, jak se pracovalo a jak vlastně se točí kola, jak fungují nářadí, které jsou v kovárně. Tuto kovárnu na vodní pohon můžete navštívit netradičně i během nočních prohlídek, kde potkáte i pohádkové a historické postavy. Celý areál se také neustále vylepšuje. Máme novinku od letošního roku a je to vlastně nádherná výstava o řemeslech nejen na vodě, které popisují vlastně celé rody řemeslníků a cechů, které byly v okolí hamrů, mlýnů, v samotných Trhových Svinech a v širokém okolí tady v jižních Čechách. Další významnou historickou památkou této oblasti jsou pozůstatky koně z Přešky. Sůl, stavební materiál a později i poštu a cestující přepravovala koně z Přeška v 19. století. Jeden z mostů této dráhy najdete v Holkově nedaleko Velešína. Nacházíme se v Bujanově, kde vlastně na celé trase z Českých Budějovic do Lince byla postavena jedna z přepřažních stanic. Bylo jich celkem 7, byly 3 na našem území a zbytek v Rakousku. My se nacházíme teda konkrétně v budově, kde bylo zřízeno muzeum koně z Přešky. Tuto dráhu můžete obdivovat hned na dvou naučných stezkách. Nejznámější a v současné době nejschůdnější je asi naučná stezka z Rybníka do Českého Heršláku, kde teda v Rybníku konkrétně ještě kamen s bystou nebo s památní deskou Františku Gerstnerovi, což byl strůjce toho a takový otec. No a tou stezkou se vlastně jede podél státní hranice a kde přecházela státní hranici ta koně z Přeška, kde jsou vidět zbytky rekonstruovaných pilířů opravdu vysokého mostu. Vlastně kromě návštěvy muzea v Bujanově, tak je možný a poměrně docela zajímavý přijet, vzít si sem kolo a udělat si vlastně výlet po klidných cestách přes Rožmitál, Polušku, kde je úžasná krajina, neobjevená. Myslím si, že dost málo lidí tam potkáte. Přes Věžovaté pláně vlastně sjet z dolů a přes Omleničku zase zpátky do Bujanova. A takových tras vlastně neobjevených je tady mnoho, takže bych vás chtěl pozvat na Novohradsko, ale i na Doudlebsko, kde vlastně můžete jak pěší turistiku, tak cykloturistiku absolvovat. Samozřejmě je důležité si udělat čas a brát to hlavně pěkně v klidu a v pohodě.